Čau, já jsem Petr, vítám vás u nového videa a já jsem se včera večer vrátil z první etapy Stezky Českem a ještě než to všechno, co jsem sebou měl, vybalím, tak jsem si říkal, že by bylo možná zajímavý vám to ukázat, co jsem sebou měl, co se mi jak osvědčilo nebo co se mi třeba neosvědčilo, co jsem zapomněl a co je určitě dobrý nezapomenout. Takže já to tady rozbalím, rozložím, budu to postupně vracet do batěhu a vždycky si k tomu něco povíme. Jdem na to. Tak jo, mám to všechno vybalený a připravený to asi nastrkat zpátky. Nemám v tom úplně nějaký systém, prostě to tam budu nějak házet zpátky do toho batohu a vždycky o tom budu něco povídat. Takže začnu rovnou teda batohem, což je jedna z nejdůležitějších součástí výbavy. Tohle je Gossamer Gear Gorilla 50, batoh, který se mi fakt osvědčil. Pohodlnej, lehkej, asi bych už nechtěl jinej. Možná nějaký Osprey třeba bych vyzkoušel, ale tady ten batoh mi extrémně vyhovoval, ať už co se týče váhy, funkcí nebo velikostí, takže 50 litrů pro mě absolutní bomba. Přemýšlel jsem nad tím, jestli bych to nezvládl i v menším. Třeba ve 42 litrovém taky dělá Gossamer Gear. Myslím si, že bych se do něj vešel, ale zase tady to je takový jako pohodlíčko, že se vám do toho vejde víc. V batohu jsem měl Packliner od Ospreje, byť si myslím, že to bylo relativně zbytečný. Měl jsem ho tam i kvůli nějaký životnosti toho batohu a prostě jsem si ho vzal. Přemýšlel jsem ještě na nepromokavém jako obalem, který mám taky od Osprey, protože Gossamer Gear nedělá na to Origo, ale nakonec jsem se rozhodl pro Packliner. Úplně dolů do batohu dávám spacák, tady to je Cumulus X-Lite 300, tuším. Spacák, ve kterém by vám mělo být teplo i v teplotách okolo nuly, nemám to úplně přesně zjištěný, ale prostě na léto, na podzim, na jaro je úplně v pohodě. S tím spacákem jsem fakt spokojený, je lehkej, skladnej. Jediný, co mi na něm mírně jako vadí, že mi přijde, že je z takového materiálu, který jako relativně hodně klouže na karimace, kterou vám ukážu za chvíli. A občas z něj jako vypadne pírko, ale to si myslím, že je jako naprosto normální. A musím říct, že ta lehkost a skladnost a to, jak hřeje, je fakt brutální, takže spacák jako osvědčil se, je fakt dobrý. Ten jsem vždycky nastrkal takhle dolů. Na většinu věcí, prosím vás, nemám obaly, jo, na ten spacák prostě nemám obal, jo, prostě ho tam nastrkám takhle, už jsem na to zvyklý, dělám to tak hrozně dlouho a vyhovuje mi to. Hned dolů k tomu spacáku rovnou dám takhle karimatku, zase bez obalu, je to karimatka Nemo, kterou jste viděli v tom videu o mý výbavě, když tak si to najdete. Karimatka Nemo Tensor ve klasické velikosti regular, super karimatka, která má skvělý komfort, nešustí tolik jako termarestka. Má k tomu takovýhle nafukovací vak, do kterého já tu karimatku vždycky jako ještě zabalil. A karimatka super, nemám k ní nějaký větší výhrady. Jediné, co mi přišlo, že pokud jí méně nafouknete, což jsem zkoušel, protože je dobrý docela nespat na tady těch nafukovačkách, aby byly úplně tvrdý, tak jakmile jsem se naklonil jako ke straně, tak mi přišlo, že z ní jako, že mám tendenci se z ní jako skutálet. Ale myslím si, že to bylo tím, že jsem jí foukal málo, takže to ještě vyzkouším. Ale spokojenost, teplá, pohodlná, všechno, takže pohoda. Už si dám takhle k zádům hned. Prosím vás, nebudu to balit tak, jak jsem si to balil na stezce, jo. Budu to tam prostě házet láže, pláže, jak mi to přijde. Takže tak, když jsme u toho spaní, u karimatky a u spacáku, tak nesmím zapomenout zmínit Tyvek, na kterém teďkon sedím. Ten si potom balím venku, to vám ukážu. A nesmím zapomenout zmínit tady Eva Pieno karimatku, kterou vám taky potom ještě ukážu. To jsou všechno věci, na kterých jsem spal, ale k tomu se ještě dostanem. Hodím tam rovnou polštářek, ten jsem teda nedával takhle dolů, ten jsem dal až vejš, protože je lehkej. Ale když ho tady vidím, tak ho tam hodím. Termarest polštářek. Super polštářek, ale je mi to málo. Zjistil jsem, že potřebuji prostě víc. Abych se dobře vyspal, tak je pro mě hrozně důležitý mít fakt kvalitní jako pod hlavou věci. A tohle to je super, ale je to prostě malý. Je to prostě, když si lehnete na bok, já hodně spím na boku, tak mi to bylo málo, takže si k tomu asi ještě dokoupím. Myslím si, že to je ta stejná Nemo. Podle mě Nemo polštářek. Je to ta stejná značka, jako mám karimatku, který mi přijde absolutně skvělý, protože je polonafukovací a polo takhle měkčený, takže by to mělo jít, jo. Protože já jsem původně přemýšlel, nebo ukazoval jsem to i ve videu, že budu používat tady ten Hyperlite pitlík jako polštářek a vůbec se mi to neosvědčilo, ale vůbec. Tuhle věc už brát nebudu, lidi. To je úplně zbytečná věc pro mě, protože když jsem do toho narval péřovku, tak to bylo moc plný, když jsem do toho narval bikinu, bylo to moc prázdný.
různě to jako klouže, jak to má tu jednu stranu, tak to prostě po té kalimace klouže, byť tady ta strana je jako příjemná. Neosvědčilo se mi to, radši asi budu brát místo toho normálně polštářek a ani jsem do toho ve finále neměl co dát, takže trošku zbytečná věc, kterou jsem bral tohle. Když mluvím o tom spaní, tak tady mám i přístřešek, lomeno pláštěnku, pod kterou jsem spal několikrát. Je to pláštěnka, kterou jste viděli, kterou jsem točil i special video, že tak ho najdete někde tady. Gatewood Cape, Six Moon Design. Pláštěnka, která se mi brutálně osvědčila. Brutálně. Spal jsem pod ní fakt ve velký bouřce. To uvidíte ve videích, které mimochodem budou vycházet už od příštího týdne. Začnou vycházet videa ze stezky, mělo by jich být 5 z první etapy, takže se máte na co těšit a právě jsme spali v brutální bouřce a tady to jako obstálo na výbornou v kombinaci s hůlkama, který vám ukážu a pak tady mám 6 nějakých takových malých jako kolíků plus nějaký ještě lanka, kdybych potřeboval, jako fakt lehký, aby hlavně na rozvěšení třeba prádla, když jsme sušili potom, když něco zvlhne nebo tak, nebo když ty perete a podobně, tak prostě nějaký ne parakordy, ale takový jako lanka lehčí od Sea-to Summit, tuším. A ty kolíky, nevím, to jsou nějaký MSR, Mini Ground, nějaký úplně ty maličkatý, podle mě 12 nebo 14, ale fakt dobrý, jakože lehký a stačí. Takže to je celý můj přístřešek. Měl jsem do něj ještě tady tu moskytiéru od Sea-to Summit, která mi absolutně nevyhovovala, ale absolutně, kámo, tu už brát nikdy nebudu. Ale, nebo takhle, já si myslím, že jsem si ji tam dal špatně. Spal jsem v ní předevčírem, zkoušel jsem si ji upnout právě do té Gatewood Cape, jakože vymyšlený je to hezky, ale nejsem si úplně jistý, jak moc složitý je to fakt jako udělat a nastavit tak, aby to fungovalo a myslím si, že to úsilí, který byste tomu museli věnovat, je daleko větší než potom ten profit. Buď to budu řešit tak, že budu sebou tahat ten svůj stan od Gossam Gear, který váží necelých 800 gramů, je brutálně hustý, že stan, pohodička, klídeček. A nebo si dokoupím do té Gatewood Cape, normálně se dělá fakt regulérní, jako moskytiéra s podlážkou, ale stojí 4, tyva, a to se mi nechce moc dát, takže to musím promyslet. No. Mám tady vaření, mám tady titanový hrnek Keat Mug, tuším, že se jmenuje, teď nevím, jestli má 400 nebo 500 ml, dělá se asi ve třech velikostech, to nevím. V něm mám zapalovač, jenom tak jako nouzovku, a mám v něm teda čepici, aby to tam necinkalo. Čepici mám na spaní. Jenom takovou jako merinovou čepici, k tomu se když tak dostaneme, ale tak to tam vrátím, mám tam bombu malou od MSR. Přijde mi, že v ní mám docela málo, tyve, na to, že jsem si dělal jenom ráno jako snídaně a, no, a večeře, no. Nevím, 5 dní, no, jako přijde mi, že docela jako jsem z ní ubral hodně. Mám k ní samozřejmě pokličku, poklička je mega důležitá věc, pokud chcete vařit efektivně a nechcete, aby vám v lese, když něco vaříte, do toho padal bordel, tak pokličku brát. Mám to v takovýmhle kokún, tuším, že to je, takovýhle jako kapsy, vzal jsem si jenom tady tu jednu, mám jich víc, mám různý velikosti, jsou fakt super. A mám k tomu tady ten vařič MSR Packet Racket. Nejsem si úplně jistý, jak moc jsem s ním spokojený nebo nejsem, protože mi přijde, že tam musí být hrozně velký tepelný ztráty, to je první věc. Že mi fakt přijde, že jsem spotřeboval hodně toho plynu, když to porovnám třeba s Jetboilem, který samozřejmě ale je zase těžší a všechno možný a nemožný, takže jako asi ten poměr váhy a výkonu je fakt super. A jeden den mi neškrtal, neházel jiskru, nevím proč, ale pak se to samovolně jako opravilo. A mám ho i tady v té kapsičce a je to z toho důvodu, že tady ten hrnek, když ho potom mám na tom vařiči, tak má horký ty madla, takže to chytám tou kapsičku a mi to nespálilo ruce. Což se stejně několikrát stalo. Vařící set. Ten jsem většinou dával dolů, protože jsem věděl, jako hned třeba nad karimatku, protože jsem věděl, že jako přes den vařit nebudu, že si někde budem dávat v oběd nebo tak, takže ten byl hodně dole. Když mluvíme o vaření, tak jsem měl sebou ještě filtr Platypus, tady s tou 2-litrovou lahví, který jsem nosil takhle venku, v té meškapse, kdybych prostě potřeboval někde filtrovat. Stalo se mi to jednou, většinou jsme si vodu někde jako dokoupili, anebo jsme si nechávali prostě od místních vždycky načepovat ze studny nebo tak, nebo jsme poprosili v hospodě, většinou tam bez problémů vodu dočepovali. A měl jsem sebou ještě tady ty dvě lahve od Aquily, nějaký, nebo co to je, prostě litr a půl, takže 3 litry vody jsem nosil, to jsem měl takhle na stranách, tam můžu rovnou taky takhle dát, tady si můžu ještě napít. Voda z božího daru ještě, jo, mimochodem. Měl jsem to na stranách, snažil jsem se je upít rovnoměrně, aby se mi to nějak nenavažovalo na nějakou stranu nebo tak. Když jsme u toho vaření, tak jsem měl s sebou ještě tady ten skládací hrnek, nevím teďkon značku, Sea-to Summit skládací hrnek, a tady ten je 250 ml, takovejhle.
dobrá věc. Je to maličký, skladný, měl jsem to taky tady v té meškapse a měl jsem to hlavně z toho důvodu, že v tom hrnečku titanovém jsem vařila, když jsem si chtěl dělat kafe, tak to potřebuji někam zalít, takže z toho důvodu tohle. A lžíce si tu Summit, jako super. Fakt dlouhou lžíci, už nechci nic jiného než dlouhou lžíci. Ani nepotřebuji mít takový ten spork, jak to má takovou tu vidličko žíci, ne, myslím, že by to bylo příjemný. Tohle je fakt dobrý, to mě fakt baví a taky nosil jsem v přední kapse. Když mluvím o tom vaření, tak jsem samozřejmě sebou měl nějaký pitlík s čajem a kafem, ještě mi tady něco zbylo, nějaký 3 kafe, asi 4 čaje. A samozřejmě jsem měl nějaký jídlo, který jsem měl v takovémhle pitlíku z IKEA, jenom jako hozený nebo v nějakým jiným pitlíčku, co bych to mohl vyřešit jinak. Nemám nic, snědl jsem úplně všechno, co jsem si vzal. Takže s tím jsem spokojený. Když mluvím o tom vaření, tak bych ještě měl zmínit tady ten nožík, který jsem si vzal, maličkatý, prostě pidinožík na nějaký uříznutí chleba nebo nevím čeho. Použil jsem ho za celý těch 5 nebo 6 dní dvakrát a to jenom, když jsem si dělal ještě dřevěný kolík pláštěnce, takže vlastně jako reálně, kdyby ho neměl ten nožík, tak se nic nestalo. Ten jsem nosil taky venku takhle, kdybych ho prostě potřeboval, nevím na co. Hygiena, dámy a pánové, můj nejméně oblíbený balíček, ne protože by byl prase, ale protože je fakt těžký. Mám to v takovémhle pitlíčku zapínacím, nevím, jestli je nutný nebo ne, možná jsem to měl hodit do něčeho lehčího, ale mám tady skárací ručník Sea to Summit, kartáček, Curaprox společně s takovou mini pastičkou, s takovouhle repelent, mám tady repelent takovejhle, mám tady deodorant, potřebuji se na nějaký lehčí, tady ten je moc těžký. Kuličkovej, ale prostě snažil jsem se najít nějaký nejlehčí a tenhle mi přišel nejlehčí v obchodě. Mám tady opalovací krém společně s jelením lojem, což je věc, kterou jsem využíval docela dost, takže to se fakt hodilo. A pak tady mám ještě takovou krabičku, do určitý míry by se dalo říct jako poslední záchrany, nevím, proč se mi hodilo teď k tomu. Mám tady lepení na Thermarest, mám tady nějaký náhradní kabel, tomu se dostaneme k elektronice. A pak tady mám důležitou věc a proto to je v hygieně. Mám tady takovouhle kartu, kterou jsem si koupil od Victorinoxu a mám ji hlavně kvůli tomu, že jsem chtěl pilník na nehty, kdyby se vám zadrhnul nějak nehet nebo něco. A je tady i nůžky na nehty, které jsou fakt ostrý. A nebo si s nima ustřihnete náplast, což se nám hodněkrát hodilo, hlavně kamarádovi Bugimu, který měl problém s puchejřema, takže využívali jsme. A pak tady jsou takové věci jako párátko, je tady i propiska mimochodem, což je docela hustý. A právě je tady i maličkatej takovýhle jako pidinožík, který by možná jako stačil reálně. Prostě, takže pinzeta ještě tam je. Takže prostě taková jako multifunkční věc. Nějak mi to nevadilo, docela mi to vyhovovalo ta karta, musím říct. A fakt je v tom jako spousta věcí, které jsou dobré, takže hygiena. Vždycky je dobrý do toho baťohu, nebo snažím se to rvát do toho baťohu tak, aby ty těžké věci a věci, které přes den pravděpodobně nebudu používat a potřebovat, tak aby byly co nejblíž zádům a co nejvíc jako nízko u středu toho těla, aby nebyly nahoře, vepředu, aby vás to jako zbytečně nerozhazovalo. Bál jsem to tak, šlo se mi fakt dobře s tím. K hygieně ještě musím zmínit tady tu věc, kterou jsem si kupoval na cestě, to tam uvidíte určitě ve videích. To je vazelína, dámy a pánové. A vazelínu mám z toho důvodu, protože kdo maže, ten jede a kdo nechce mít vlky, musí mít vazelínu. Takže první den, když bylo 38 stupňů, tak se mi vazelína fakt hodila, koupil jsem si ji a bez ní bych to nezvládl. Tu jsem nosil tady v pravé kapse na opasku, kdybych ji potřeboval jako nutně, protože jsem potřeboval fakt hodně často, takže ta byla tam. A pak samozřejmě nějaký kapesníky, vlhčený ubrousky. Tady mám ještě mejdlo v takovémhle speciálním pitlíčku, ve kterém vysychá. To jsem měl většinou připnutý někde takhle prostě na batohu zvenku. A nebo jsem, když jsem se jako čerstvě nějak umyl, tak jsem to měl, nebo když jsem se čerstvě umyl, tak jsem to měl tady připnutý. A když jsem to měl jako když jsem to nepoužíval, tak jsem to měl zase hozený tady vepřed, abych to měl u sebe. Stejně tak jako tady nějaký ubrousky, toaleťáky a podobně. To mejdlo doporučuji si pořídit nějaký, který je do přírody. Aby když se mějete někde v řece, tak abyste tam vyloženě nedělali nějaký zlé. V přední kapse, když jsem u toho tady, tak jsem ještě nosil pytel na odpadky. Všechny odpadky, které jsme vyprodukovali, tak jsme vždycky odnesli pryč a vyhodili někde ve vesnici. Většinou to byl fakt malinký pytlíček, balíček s věcma, takže nic složitýho. Tady ten je poslední, ještě jsem měl asi takový dvě tašky nebo takový pytlíčky, takže to jsem měl taky venku, abych to měl hned při ruce. Další balíček je lékárnička. Udělal jsem si to takhle taky z toho IKEA zavíracího jako pytlíčku a mám tam jenom nějaký náhradní kapesníky, termofoly, ty kapky do nosu, kdybych náhodou měl rýmu nebo něco alergickou nebo tak, nějaký stahovací obvazy, hodně náplastí relativně a pak tam mám podle mě 3 brufeny. Elektronika, dámy a pánové, můj elektronický balíček. Nejtěžší věc podle mě, jo. Samozřejmě měl jsem s sebou kameru, tady tu Sony ZV-1,
foťák, se kterým jsem extrémně spokojený, nosím na něm i tady tu myší vohonek, jak se tomu říká. Mrtvou kočku, nosím tady na tom tu mrtvou kočku, aby ten zvuk byl fakt lepší. Mám tady nějaký starý Joby stativ, který je podle mě fakt super, jiný nepoužívám a jsem s ním extrémně spokojený. Kameru jsem nosil v levý kapse batohu, prostě jsem to měl nalevo, všechno tady to na natáčení, abych ji měl hned při ruce. A stejně tak tady ten stativ, když jsem potřeboval, tak jsem ho měl tady takhle vepředu k zádům, že když jsem šel, tak jsem to mohl vytáhnout, nasvaknout a jít, nebo jsem točil hodně často jenom z ruky tou kamerou, takže to jsem měl tady takhle připravený. A jinak elektroniku jsem se snažil, byť to je proti tomu, co jsem říkal, dávat většinou někam vejš, abych se k ní dostal někde v hospodě, když jsem si potřeboval nabíjet. A co se týče konkrétní elektroniky, tak tam mám tady tu Petzl mini čelovku, nejlepší věc. Kámo, svítila mi jeden den to červené světlo, se mi nechtěně zaplo, že se mi jako neotočil, tak se mi zaplo v batohu. Nevím, jak dlouho svítilo, nevím, možná celý den. A za celých 5 dní jsem ji nedobil ani jednou a vsadím se, že ještě teďko nomé, říká tam nomé mají světlo, se mi teďko ještě normálně furt svítí. Takže jako, prostě ty čelovky vydrží fakt brutál, na týden nám stačí jedno nabití. Powerbanka Nightcore 20 000 mAh, tuším, že se tak udává. Mám i tu menší 10 000, ale vzhledem k foťáku a takhle, tak jsem si vzal větší a myslím si, že mi možná stačila i ta menší, že tady ta má podle mě pořád jako ty vole, třeba 2-3 čárky, prostě nevím. Nabíjel jsem s tím úplně všechno, i jednu chvíli jsem nabíjel 3 zařízení naraz. Pak tady mám různou změť kabelů, mám tady kabel na nabíjení té powerbanky rychlej, mám tady na iPhone kabel, mám tady kabel na foťák. Mám tady ještě jeden kabel, kdybych chtěl z USB-Cčka nabíjet foťák. Mám tady ještě jeden náhradní, prostě kdyby náhodou. Pak tady mám takovouhle samsungáckou nějakou, která mi přišla prostě nejlepší. Mám tady náhradní baterku na kameru do Sony, kterou bych určitě nepotřeboval, zbytečnost. Stačilo dobíjet po cestě a náhradní paměťovku, kterou jsem nepotřeboval taky, takže dobrý. Ještě k elektronice zmíním, že jsem měl na ruce tady ty moje Garminy, které jste viděli v nedávném videu taky, s tady s tím kabelem, protože jsem na nich měl vždycky celý den zaplou turistiku. A to z toho důvodu, aby mi to měřilo nadmořskou výšku, kolik jsme toho přesně ušli, kudy jsme přesně šli, jak jsme šli rychle, kolik jsem vypotil potu. Je z toho fakt brutálně hodně dat a proto jsem potom i v těch videích jako věděl fakt přesně, kolik jsme toho nachodili. Že byť třeba na stezce jsme ukrojili jenom 20 km, ale já jsem věděl, že už jsme ušli ten den třeba 23. Skvělý hodinky, bomba, spárování s mobilem. Měl jsem sebou samozřejmě ještě iPhone 13 Pro. A ten jsem nosil v pravý kapse batohu, ale ten tady teďko nemám, protože jsem si ho zapomněl doma. Změnu, kterou bych v elektronice udělal, je to, že bych si vzal menší adaptér, pouze s jedním výstupem, protože mi stačí nabíjet vždycky jenom powerbanku. A nebral bych tady tu velkou 20 000, ale bral bych tady tu menší 10 000, protože ten rozdíl jako velikosti je fakt znatelný a myslím, že by mi stačila. Takže ulehčil bych podle mě nějakou váhu a nebral bych tu baterku na foťák, prostě. Když člověk jako v Čechách hodně často najde nějaký vesnice nebo takhle, kde pokud nejste u kreténů, což se nám taky stalo, teď nevím, jak se ten penzion jmenuje, kde mi nomé odmítli dovolit to, že bych si tam mohl nabít powerbanku, jsem nepochopil, člověk si tam dá jídlo za 6 kil a oni ti nomé nedovolí si tam dát do zásuvky powerbanku, tak vám to všude jako ochotně dají do zásuvky a v pohodě, takže by mi to asi stačilo. A jdeme se pustit do oblečení, jo? To bude asi nejzábavnější. V první řadě měl jsem na sobě altry tady s těma návlekama celou dobu s tím, že ještě v těch botech, protože jak jsem hlásil už někdy v minulosti, mám problém teďkon s patou, hlavně s pravou, tak jsem nosil v těch botách ještě takovýhle gelový vložky, který si myslím, že mi jako brutálně pomohly a šlo se mi fakt skvěle. A musím teda říct, že i Bugy, což je týpek, který se mnou šel celou tu první etapu, i Artur, který se k nám na chvilku připojil, tak oba měli puchejře. Oba měli puchejře, Bugy od prvního dne, Artur vlastně taky. A já v altrách, kámo, ani jeden puchejř. Lehký, krásný, pohodička. Jediný co, když jdete přes nějaký jako šutry a jdete jako hlavně z kopce, tak jak mají prostě měkký ty podrážky, tak to není úplně jako vončo, ale jako v globálu. V globálu reálně vám říkám, že nechci jiný boty. Fakt super. Když jsme měli tu bouřku, tak mi totálně promokly. Druhý den jsem si do nich vzal čistý ponožky a během hodiny v nich bylo sucho, převlík jsem si ponožky za jiný a šel jsem v suchých botech, takže reálně altry s návlekama, kámo, a ty návleky taky super, nepadá vám prostě bordel do bot, jdete a o těch nohou prostě nevíte, že by vás něco štvalo nebo tak, super věc, lehký, fakt jako, já bych chtěl natočit možná ještě video jako top 5 věcí, které jsem si vzal na stezku a tyhle boty by tam 100% fakt byly, na 100%. Když mluvíme o botech, tak jsem měl sebou na stezce ještě přezůvky.
A myslím si, že všichni lidi, kteří asi chodili někdy nějaký traily, tak ví, jak kurňa důležitá věc je tady to. Jo, protože v přezůvkách prostě večer přijdete do kempu, rozložíte si to a chcete si prostě tady ty smradlavý, zapocený boty jakoby zout a chvíli těm nohům dát jako vyvětrat, odpočinout. Takže mám tady ty přezůvky, můžete je pořídit na e-shopu pod 7 kilo, doporučuji, nebo nějaký jakýkoliv prostě sandály, co nejlehčí botky, které na sebe hodíte a který utahnete. A já jsem je nosil taky takhle venku, tady zastrčený. A to z toho důvodu, že když jsme třeba přišli do hospody někam nebo takhle a seděli jsme na zahrádce, tak jsem si na mé sundal ty boty, sundal jsem si ponožky, dal jsem to větrat a dal jsem si na sebe tady ty přezůvky, abych je měl prostě hned po ruce. Hrozně příjemný to bylo, skvělý bomba, fakt doporučuji každému to mít. Další věc, co jsem měl na sobě a kterou tady teď teda nemám, tak bylo merino triko Icebreaker, takový šedivý, to uvidíte, skvělý triko, který rychle schne a nesmrdí, je fakt jako lehký, pohodlný a v podstatě jsem v něm šel úplně celou stezku a vždycky, když byla možnost, tak jsem ho přepral, hodil ho na sebe nové mokrý, protože bylo relativně teplo a hrozně rychle na mě uschlo. Takže to jsem měl na sobě. Měl jsem na sobě hodně podobné šortky, jako mám teď. Nějaký adidasový prostě šortky, random, nevím. Na nohou to taky nemám, kromě těch alter jsem měl merinový ponožky s prstama, jakoby na prsty, že tam byly návleky. A znova říkám, kdybych měl sestavit žebříček top 5 věcí, které jsem si vzal na trail, tak to byly tady ty ponožky a tady ty boty, kámo, protože jeden den, tuším, že to bylo předevčírem, tak jsem si ty merinový prstový ponožky na chvíli sundal a šel jsem tady v těch nějakých obyčejných, které tady ještě budou vidět, že byly využívaný. Můžu vám ukázat jako absolutně autentický, jako autenticky prostě, jak to vypadá teďkon prostě. Šel jsem tady v těch ponožkách, hrozně smrdí mimochodem ty ponožky. A o těch slipech ani nebudu povídat. Šel jsem v nich a okamžitě mi začaly pálet prsty a tohle, takže jsem nasadil zpátky ty merinový prstový. No mé, už nechci chodit v ničem jiném. Když si to nasadíte, je to trošku jaký divný a nepříjemný, ale jakmile jdete, tak takhle na to zapomenete a vlastně jako si ani neuvědomíte, jak moc vám pomáhají, takže fakt super věc. Takže jsem měl tady ty ponožky merinový, toto a to. Tak měl jsem na sobě jedny takovýhle boxerky plus dvoje čistý jsem měl sebou a tady mám ještě někde jedny podle mě. Jo. A jedny jakoby na sobě a jedny ty boxerky jsem většinou nosil, když bych vám to ukázal, tak jedny ty boxerky jsem většinou nosil takhle připnutý na batohu. Většinou jedny čistý jsem měl připnutý na batohu a vždycky, když byla možnost někde to vošplouchnout, tak jsem ty na sobě, co jsem měl vošplouchl, vzal jsem si ty čistý a ty vošplouchlý jsem hodil sem na batoh zase sušit, protože nechcete prostě mít já nevím, desatery slipy na cestu, ale musíte nějak měnit, takže jsem měl jedny takhle venku. Takže celkem jsem měl troje ponožky, protože jsem měl ještě jedny úplně čistý na spaní. Tady ty merinový silnější, úplně čistý na spaní. Jedny ty bílý, tady ty náhradní na cestu a jedny ty, co jsem měl na sobě, ty prstový a troje jako boxerky celkem. Celkem jsem měl dvoje trička, ani jedno tady nemám, jedno na sobě, jedno náhradní. A co jsem udělal velkou chybu je, že jsem měl jenom jedny kraťasy na sebe. Brutální chyba, měl jsem si vzít dvoje. Že když fakt jdete, ten pod vám stejká úplně dolů, zažere se vám fakt do těch kalhot a je fakt dobrý aspoň jednou za dva dny, za tři dny si ty šortky přemáchnout taky a vzít si nějaký čistý. Já jsem na sebe nic jiného neměl, takže tam je potom jeden den, kdy jdu ve slipech, no, trail. Prostě já jsem je už potřeboval umejt, kámo, fakt páchly jako svině. A takže bych vzal dvoje šortky určitě, jo. To jsem udělal chybu. Peřová bunda, není to úplně taková ta nejteplejší, tady ta, ale na ty letní lomeno jarní měsíce ideální. Občas po ránu, jak jste byli i trošku možná vejš, ale prostě občas po ránu byla mírná jako zima a večer taky, jak člověk je rozjicovaný z toho trailu, takže jsem ji fakt využíval hodně, hodně a jako peřovku já budu brát celou vždycky, ať je léto nebo cokoliv, prostě peřovka je věc, která neváží skoro nic a dodávám jako brutálně teplného komfortu. Nicméně tu péřovku jsem většinou roval až dolů ke spacáku. Kámo, to si děláš prdel, v tomhle tričku jsem odešel celých těch. Dohromady jsem to pak počítal, ušli jsme 140 km. Tak celý jsem to ušel tady v tomhle tričku prostě. Icebreaker tady, elkový, brutálně super tričko. Já ho budu dát tady k těm špinavým věcem s dovolením, protože to fakt páchne. A ještě jsem měl jedno náhradní. Na spaní jsem měl teda, jak jsem říkal, vždycky jedny čistý slipy, který jsem si bral většinou jenom na spaní, anebo jsem si bral ty čerstvě přemáchlý. Vlastně poslední den jsem měl ještě jedno úplně čistý nepoužitý tričko, protože jsem furt točil jenom tady to šedivý a jedny nepoužitý slipy, takže jsem si bral na cestu domů.
nepomohlo to, protože ty šortky smrděly hrozně. Každopádně na spaní jsem měl tady ty dvě merinový podvlíkačky, tady dlouhý kalhoty a tričko jako s dlouhým rukávem. To jsem měl fakt jenom na spaní. Chcete mít prostě jednu úplně čistou jako vrstvu, čistě fakt na spaní. Takže jedny čistý ponožky, čistý slipy, šortky a tričko s dlouhým rukávem. Vždycky na spaní plus tu čepici, kterou jste viděli v tom hrnku. Bral jsem si sebou taky tady tu mikinu od Montane. Je hrozně lehonká. Jo. Fakt, když to ukážu takhle, tak ta je úplně fakt skoro průhledná. Ale musím říct, že to je relativně fajn teplá vrstva a dost často jsem si ji oblíkal ráno, když jsme vyráželi, tak jsem si dával pod to tričko jenom jako takovou teplou vrstvu, ve které jsem chvíli šel a musím říct, že mi docela vyhovovala. I když jsme se zastavili, tak jsem si ji třeba mohl rychle nasadit nebo tak, nemusel jsem vynavat rovnou péřovku. Věc, o který jsem si myslel, že ji beru zbytečně a nakonec se mi fakt osvědčila, určitě bych ji bral ještě příště. Teď je tady moje takový neprofuk, nepromok kombo, taková trošku zvláštní kombinace, protože jsem nechtěl brát od obojího něco, takže mám jenom neprofukový kalhoty. Když byla třeba večer chladno nebo tak, tak když jsem večer přišel do kempu, tak jsem si nasadil ty čistý podvlíkačky na spaní a když byla fakt zima, nebo prostě jsme chtěli ještě sedět nebo tak, což se nestávalo často, tak jsem si přesto nasadil tady ty neprofukové kalhoty, které jsou fakt jako maličký, lehký, neváží nic a to byly jediný moje kalhoty. Což znamená ty podvlíkačky a tady to přesto, využil jsem to třeba dvakrát, ale fakt ty, neváží to nic, je to dobrý podle mě to mít. Neměl jsem sebou k tomu i nepromokavý kalhoty, měl jsem jenom tady ty neprofukový. A to hlavně z toho důvodu, že nemělo pršet nějak extra, mělo pršet jeden večer, co se stalo. A nechtěl jsem to prostě dvojit. A jednak z toho důvodu, že jsem měl sebou tu pláštěnku, tu Gatewood Cape, kterou když by byl nějaký Mordor, tak já jsem ji nosil na vrchu batohu, takže bych ji vyndal, nasadil a šel bych v ní. Co jsem sebou měl proti dešti, jenom na takovou rychlou jako ochranu, tak jsem měl tady tuhletu Gore-Texku od Montbellu. Je to nové třívrstvá Gore-Texová bunda. Přežil jsem v ní mimo přístřešek totální bouřku v lese, o tom vám povím třeba někdy jindy. Jeden z mých nejhorších zážitků a nejhorších nocí v lese a ta bunda je skvělá. Jakože fakt ten Gore-Tex dejchá, nepromokne, já nevím, chcelo mi na záda hodinu a půl, dvě hodiny, takže jsem tam byl schoulený v lese, všechno v pohodě, takže fakt super věc. A tu společně s tím Gatewood Capem jsem měl většinou prostě nahoře, zaprýž je to lehký. Občas jsem si ji mohl i nasadit, když třeba jsem přišel do hospody a byl jsem takový jako promrzlej, tak jsem si ji jenom dal, aby mi nebyla třeba zima. A fakt super věcička, kterou bych 100% bral příště. Nahoře v horní kapse batohu jsem měl klíče, který možná bych mohl umístit někam líp, ale měl jsem je tady. A plus jsem tam měl peněženku a to je celý. Jako jo. Takhle peníze, nějaký karty, kartička pojištěnce a nevím, co tam je ještě, a občanka a nějaký prachy, prostě hotovost. To jsem nosil tady nahoře. Sluneční brýle. Ty jsem nosil buď na hlavě, anebo zavěšený takhle na batohu, což mi připomíná, že jsem prostě na sebou neměl tady tu kšiltovku, protože je taková hutná a teplá, takže jsem našel doma nějakou kšiltovku, která má vzadu tu síťku, která trošku víc větrala. Asi jsem jí vypadal jako kreten, ale bylo mi v ní daleko líp, takže to jsem měl jako na hlavě. V ruce věc, kterou bych nikdy nečekal, že řeknu, ale jakože s hůlkama chodit, kámo, je fakt, jak kdybyste měli třetí nohu. Je to... Myslím si, že bez hůlek bych to do mé nezvládl odejít. Neříkám, že jsme chodili nějaký rance, nejsme úplně zvyklí, nejsme žádný jako trail huntři úplně, který prostě štípají ty kilometry, pade za den. Ušli jsme většinou 25, což na dva staříky, ty ve obtěžkaný x dětma a hlavně v mém případě i kilama je docela dobrý. Hůlky jsou fakt super věc, kámo, doporučuju. Čím lehčí, tím lepší. Tady ty Fizan Compact, který jsem měl já, tak si myslím, že ten poměr cena výkon je fakt brutální. A jestli vám fakt něco doporučím, pokud chcete chodit, tak si pořiďte dobrý, kvalitní, lehký hůlky. S těma hůlkama jsem neměl jediný problém, zámky fungovaly jak maj. Měl jsem tady na něch ty gumový jako návleky přímo originál od nich, který vždycky, když jsme vylezli do lesa nebo takhle, tak jsem je takhle sundal, dal jsem je do kapsy, chodil jsem prostě v lese v nich. A když jsme hned vylezli nějakou prostě cestu nebo takhle silnici, tak jsem takhle lípnul a šel jsem takhle. Navíc jsem z nich mohl stavět přístřešek a jak říkám, ty hůlky, jako bez těch bych to prostě neušel. Je to fakt třetí noha, doporučuju fakt mít dobrý hůlky. A poslední věci dvě, které tady mám, tak je jednak Tyvek, který už znáte, ale mám k němu jednu výhradu. Už nikdy nechci takhle úzký Tyvek, tyve. Nikdy už nechci. Já jsem ten Tyvek předtím, než jsme jeli, tak jsem ho vážil a ten double byl
dvakrát tak těžký, že jo, to by se dalo předpokládat. Ale asi bych si udělal nějaký jako širší variantu toho Tyveku. Třeba od... koupil bych si ten double a třeba bych uřízl nějaký pruh, aby byl prostě menší. No, abych si ho vyřízl možná na nějakou formu toho mýho přístřešku. Že tady to je blbý, na to dáte karimatku a máte takhle místa na každé straně. Není to prostě komfortní, není to příjemné, takže to mi moc nebavilo a příště určitě budu brát větší. Věc, která se mi brutálně osvědčila a kterou bych zařadil do mých top 5 věcí, prostě, který jsem si vzal na stezku, je tady ta věc, kámo. Je to karimatka z Evapěny, 3 mm tlustá, tak jako uzonka, která má 2 metry. I když teď už má méně, protože jsme z ní jeden proužek odstřihli, odřízli, tady to je možná vidět na druhé straně. Tady jsem takhle odřezával, protože bugy mu se udělali puchyře a zjistili jsme, že ta evapěna je fakt super. Když máte puchyř, tak si to prostě dáte pod ten puchyř a ta evapěna vám to krásně zjemňuje, takže to jsem nosil taky v kapse. Kdyby jsme potřebovali evapěnový ještě nějaký protipuchyřový prostě věcičky, tak jsem to měl takhle. Evapěna. Miliarda skvělých vlastností. Nosil jsem ji nahoře na batohu smotanou. Za prvý, neklouže, takže když jsem chodil spát, tak jsem si to dával ještě takhle na Tyvek, jako neproklouzovou vložku. Vidíte, že na tom Tyveku jenom je zabírám a tahám celý ten Tyvek. To prostě neuklouzne na tom, takže jo, že tahám celý ten Tyvek. Takže mi neklouzala karimatka na Tyveku, jedna z topových vlastností. Druhá, zvyšuje to komfort, je to prostě měkký a snižuje vám to šanci toho, že si uděláte něco s karimatkou. Třetí věc, ta Eva karimatka. Se samozřejmě dá používat i jako podprdelák a já jsem ji tak používal, že jsem nevyndaval tady ten z toho batohu, ale měl jsem tady to jako podprdelák. Další věc, když zastavíte, já jsem ji odepnul a chtěl jsem si tyhle lehnout nebo něco, tak jsem si ji prostě takhle rozložil a takhle jsem si prostě rozvalil a nemusel jsem sedět na takovýhle maličkatým prostě podprdeláčku. Takhle prostě schoulenej, tyve, jak prostě tydý. Jsem si to takhle prostě mohl rozložit klidně a prostě na ní se válet prostě v lese. A ona je i taková jako, zaprý je to příjemný naležení. Takový jako změkčený, trošku teplý a prostě věc, která váží 100 gramů, kámo, 100 gramů, topová věc. A další, poslední věc, kdybych byl jo magor, tak si vyndám ty záda z toho Gosamigíru, prostě složím si ji do nějakého tvaru, aby se mi to tam vešlo. Možná si ji třeba zakrátím nebo něco, protože ta dvoumetrová je fakt hodně, možná bych si ji zkrátil na nějakých 1,80 m nebo něco takového. Složil bych si ji prostě takhle do nějakého tvaru, do těch zad. Tyve, a nosil bych jí prostě v zádech. Celý tady ten set i s vodou vážil nějakých 13 kilo, což mi přijde fakt dobrý. Fakt dobrý. A myslím si, že bych to dokázal ještě jako stahnout míň, protože jsem měl fakt hromadu jídla na začátku. Jídla, který by mi vystačilo fakt na 3-4 dny, aniž bych musel chodit tyve do restaurací, prostě fakt hodně jídla, zbytečně moc jídla. Je lepší podle mě v Česku toho brát prostě míň a dokupovat si postupně a tak, ale kdybyste chtěli nějaký tipy a triky třeba na stezku, tak můžeme o tom udělat nějaký další separátní video, tady bych se o tom moc nerozkecával. Takže tady to je můj gear. Věc, kterou bych si určitě ještě vzal příště, tak jsou nepromokavý ponožky. Já jsem je schválně nechal doma, mám nepromokavý Gora, tak jsou ponožky právě, protože tady ty boty nejsou nepromokavý. A když jsme pak šli ráno po tom dešti, tak to bylo fakt nepříjemný, že pak jsem kopl do trávy a cítil jsem úplně, jak mi tam natekla ta voda a podobně. A dovedu si představit, že když jdete na další treky, takže prostě občas ta voda bude a ty nepromokavé ponožky by se hodily. Takže to je asi jediná věc, kterou jsem jako nechal doma, kterou bych si asi vzal a jinak jsem byl se vším jako maximálně spokojený. Takže jo a ty druhý šortky. Jedny šortky navíc bych vzal a vzal bych tady ty nepromokavé ponožky a byl bych set, takže tak. Každopádně díky moc za zhlédnutí, doufám, že vás dnešní video bavilo. Pokud dejte like, pokud ještě nemáte odběr, můžete to napravit. Kdybyste měli nějaký dotazy nebo třeba přání, tak dejte vědět do komentářů. Já mám v hlavě ještě dvě takové videa. Jednak nějaký tipy a triky na stezku, jak to dělat, co a jak, protože byť jsme šli jenom 5 dní, tak si myslím, že jsme něco málo jako poznali a naučili se. A těchto 5 věcí si myslím, že by bylo dobrých, protože to jsou takové jako netradiční věci, které by možná mohly leckého inspirovat. A samozřejmě je jasný, že když si koupíte péřový spacák za 10, že bude asi dobrý. Ale je spousta věcí, které nejsou tak drahé. Když jako třeba ta Eva karimatka stojí 500, což samozřejmě na takovýhle kus jako hodně, ale není to zase jako randál v globálu, která se vám fakt brutálně hodí a nebudete toho prostě litovat. Takže dejte vědět, jestli byste o něco takového měli zájem. No a v příštím týdnu už začíná série z první etapy stezky Českem, tak doufám, že si to užijete, že budete koukat a že vás to bude bavit. Díky moc, mějte se fajn a vidíme se někdy příště. Čau.